jmenuji se Václav Bajko. Vítám vás ve společnosti Bylinky SRO. Firma Bylinky SRO je 100% vlastněná švédskou společností Spisa Group, která má po Evropě více skleníků, jako například v Polsku, v Anglii, v Portugalsku a samozřejmě i ve Švédsku. My se zabýváme pěstováním bylinek. V současné době na ploše 2 hektarů jsme největším producentem čerstvých bylinek v České republice. V současné době máme v bylinkách 6 strojů Dryger, které nám pomáhají vlastně s odvlhčováním klimatu ve skleníku. První 2 Drygery jsme pořídili v roce 2020. Bylo to hlavně z důvodu plísně na bazalce, takzvaná down mildew, kdy jsme měli velké problémy během léta, kdy vlastně největší problém je, když prší venku a je vysoká teplota. Tato kombinace je ideální pro vznik vlastně plísně na listech bazalky. Naším cílem je dosáhnout ve skleníku maximálně 80% vlhkosti. Jakmile se vlhkost zvýší nad 80%, tak během zimy jsme právě topili a větrali, ale tohle není možné během letních měsíců, popřípadě od jara do podzimu. Moderní alternativou tady té klasické metody je nahradit ji pomocí těch drygerů. Co vám instalace těch drygerů přinese? Tak zaprvé vám vyřeší problém s tou nadbytečnou vlhkostí, udělá vám cirkulaci vzduchu, tedy pohyb vzduchu pěstírně, že tam nemáte mrtvé klíva, což je velice potřebné. Současně s tím teda zredukujete zásadním způsobem houbové choroby, nepotřebujete používat nějakou agrochemii. Jako bonus dostanete tu skondenzovanou vodu, kterou můžete použít v pěstebním procesu. A co je jedna z hlavních výhod, tak to, že ušetříte v průměru obvykle kolem 50% nákladů na vytápění skleníku. Co se týká samotné návratnosti, řekl bych, že od té doby, co používáme odvlhčovače, nemáme problémy s bazalkou, která je naším hlavním produktem. Pokud ta plíseň na listech se rozšíří, tak se šíří velice rychle a potom ty škody jsou veliké. Nemáme výnos z prodeje, ale dostáváme i penále od těch zákazníků. Takže toho jsme se chtěli vyvarovat a musím říct, že od té doby, co používáme odvlhčovače, nemáme žádný problém právě s plísní na bazalce, která je naším hlavním produktem nebo nejprodávanějším produktem v našem portfoliu bylinek, jak už jsem zmínil, 12 až 14 druhů, které pěstujeme.